toho klavíru leží takový přístroje. Když půjdeš blíž, tak si z nich můžeš vzít energii. Dívej. Jo. Běž k těm přístrojům. Můžeš nám zahrát na ten klavír, prosím? Slyšeli jsme tady i muže. Kde to je? To mi není. No, kde to je? Vlastně u toho piana. To je tady někde. Tady no. Či tady je ten žbán? Jo. To je tamhle. A jsou tam dva. Mhm. Dva jsou tam. Můžeš nám prosím zahrát na ten klavír? Nebo běž k těm přístrojům, co jsou u toho klavíru. Dotkni se jich. Vem si z nich energii. Jste kočkovali. To nechtěl jakoby dovolit, už mi to. Jestli seš to ty, co si nás tady tlačil do těch zad a chtěl jsi nás vyhodit, můžeš prosím zvednout ruku? Vždycky vidíme na té kameře. Mohl bys nám zamávat. Kde přesně je to? Tady je džbán. Někde mezi, jak je to okolo. Tady je džbán. A on je někde... Tady je džbán, tady je ta skříň. Tady. Byl blízko tebe, ale protože zmizel. Byl tady někde. Tady je někde takhle kolem té skříně. Můžeš se nám ještě ukázat? Já se bát nemusíš, přišli jsme s tebou pouze komunikovat. Můžeš se nám prosím ukázat? Nebo zahrát nám na to piano? Můžeš si vzít i nějakou energii, pokud nemáš z těch přístrojů. Je jich tady dost. Ale to je vedle Lukáše. Nebo kdo tam stojí? Lukáš. Vidíš to? Jde vzadu. No, tam je Lukáš, postava, tady. Přišel Míša. No, teď ho vyplašil. To tego? No, mezi dveřma. Můžeš se nám ještě jednou ukázat? A tam je. To je Peťa. A za ním stojí... Na té skříni? No, Peťa je tamhle u světla. No tamhle. Ty jsi taky Peťa. Jo, počkej, ty krás. Tadyhle stojí za tam. Můžeš nám dát nějaký znamení, zvedni ruku třeba. Vadíme ti, vidíš? Ty normálně zved ruku. Já si za to opřu, promiň. Jestli ti tady vadíme, tak zvedni ruku. Chceš, aby jsme odešli?
Jestli chceš, aby jsme odešli, tak tu ruku dej dolů. Ty jo, viděla jsi to? To normálně chce, aby jsme šli pryč. No, proto nás To to zvyhazoval, strkalo pryč, no. no. Mě šlo po vlasech a Lenku tady štipnul. No. Ty jsi tady zemřel? Jestli ano, tak zvedni ruku. Žil jsi tady na tom panství? Patřilo ti to tady? Jestli ano, tak zvedni ruku. Chceš, aby jsme šli pryč? To je Michal. Ty vole, dívej. A Míša. Jo. A to mě přestalo, to by pípalo dál, ne? Je vás tady víc? Já bych řekla, že jo. Ne, ale to je Lenka. To je u Lenky. Vidíš to? Jo. Ty tam není v těch dveřích. Je hrozná zima na nohy. Ale to Jsem mě dala. taky průvanem. Dívej. Ale ne, tamhle to jestli ty jsi už dávno pryč. Ty je červená, ty jsi červená. Tam to byla modrá. To byla modrá. Je vás tady víc? Jsi u toho klavíru? Můžeš jít k tomu klavíru, prosím? Tam jsou takový přístroje, můžeš si z nich vzít energii. Vidíš jo? Jo. Stojí někde dole. No však je pod rukou. Podívej, jak je zvědavej, ty vole. Šáhá na K2. Máš ho u sebe teďka. Děkujeme. Teď je zkoumá ti břicho, vole. Pod rukou, jakoby. Aha. Teď se Teď postavil. vyrost. No. Ty čo levituje? Vem si energii z toho přístroje. Ukazuje jakoby Aha. za něj. Aha. Zkus se dotknout toho přístroje. Vem si energii z něj. Je pryč. A ukazoval jakoby za něj. A nechce, aby jsme šli tam, kde je ten klavír, protože tam je ten klavír vedle v té místnosti. A ty jsi řekla prosím tě předtím? Ne. Jak jsi rozsvítila tu baterku? Předtím, než jsi rozsvítila baterku, tak jsem od tebe slyšel prosím tě. A myslím, že jsi to řekla ty potichu. Jsem si jistá, něco jako, že jsem jako chtěla rozsvítit baterku, aby No, ne, jak jsi ji rozsvítila do toho okna, tak předtím, než jsi ji rozsvítila, mně přišlo, kdyby jsi ty řekla prosím tě. Ale jako by šepotem, jako kdybys řekla, ty, ale jako ty, kdybys to řekla, jako prosím tě.
Ty vole. Ten se skříni, to je jak předtím. A ten drát se pohnul, nebo to nikdo. Je tady někdo s náma? Au. Co? Mě někdo udělal tohle. Jde se pryč. Vorad, jo? Zase to vorad, jo? Co to bylo? To bylo vrčení. Je tady někdo s náma, kdo do nás strčil? Někdo udělal tady ránu. Na místě? Tady na tom místě. Jinak přejeme vám dobrý večer. Nepřišli jsme bez lin. Nechceme vám ublížit. To se po posadě. Je rozpočalo, že? My vám nechceme ublížit. My s váma chceme pouze komunikovat. My nejsme hrozba. Někdo vedle do nás strčil. Tak to bylo vždycky v ženy. Já? Neříká to já? Promiň. To mi si ukazuje, chvíli. To jsme my nebo něco jiného? Přichází tam něco. Můžu tam půjci? Nejsou. Tady tam něco. Ale to tam samotný příklad nebude s ním. Tohle to měla bolí záda. Jdeme na chatu pryč. Vypínám. Jestli si tady tak se dotkni K2, toho přístroje. Něco tam bylo, ale... No. Trošku nahlas musíš mluvit. To padá mezi ty. Nastavím to. Teď je do toho rohu. Krásně, no. Jo. A tam někde seděla. To něco zadunělo. Jo. A ozvala se nějaká ženská z toho. Mhm. Ty vole. To Chceš všechno? Jdou nahoru a jdou nahoru. Já by to nechávali v klidu teďka. Jo. Tak to vypneme. Vypneme to. Rovnou to dá dvojku. Ticho, jsou to oni? Ale já jsem je slyšel. Já taky.
tak to je brutální. To je mazec, ale. Počkej, co je v tom Petře? Fakt si myslíš? Petře, vy jdete na půdu? Petře, slyšíš mě? Jsi tam, Petře? Na záchod, my jsme dole. Vy jste dole všichni? Dole všichni. Tak to je prdle, máme to nahrané. To ale poslechneme dole. Co si děláš, sran tam? No, dole dolů. To poslechneme si ještě jednou. Já to mám nahrané na tom. No, jsem slyšela, že někdo jde nahoru. Já jsem to slyšel taky, ale ženský hlasy. No. Jo, necháme tu kameru, doufám, že mi neukouše nějaká krysa. To jsme slyšeli, že tady běhají. To je auto, ne? To jsou auta. No. Ty vole, jdeme dolů. No. Musíš To znělo jako, že jde někdo nahoru, prostě ženský nějaký. A prostě jako kdyby se blížili k nám, jako kdyby, rozumíš, jo? Zvoní. Jo, aha. Můžeš nám říct, kdo seš? Posledně přece taky hodně na sloupech. Můžeš se nám ještě ukázat na kameru? Můžeš se dotknout toho přístroje, tady co svítí zeleně. Můžeš si z něj vzít energii. Můžeš se nám prosím tě ještě ukázat na tu kameru? Je tady někdo s náma? Můžeš se nám ukázat? Tam svítí takový přístroj, zeleně. Je tam, jo? Teď jsme tě viděli. Z toho přístroje si můžeš vzít energii. Můžeš jít k tomu přístroji a vzít si z toho energii, aby si s náma mohl komunikovat. Můžeš se nám ještě jednou ukázat, prosím? Vždycky jenom problikne. Nás se nemusíš bát. My jsme ti nepřišli ubližovat. Jo. Můžeš se nám ukázat na kameru? Snaží se, ale... Nás se nemusíš bát. Nepřišli jsme ti ubližovat. Chceme pouze komunikovat. Minule byl ale na stejném místě, Jo, viď? jo. Taky tady na komíně, pak tady dole. Můžeš se nám ukázat na kameru? Podle mě nemá sílu, aby vydržel chvíli. Je. Tam,
Můžeš se dotknout toho přístroje. Bylo to u něj, ne? Ono to zajímá, ale bojí se asi. Můžeš se prosím tě ještě ukázat na tu kameru? Vem si z toho přístroje energii. Je tady někdo s náma, kdo tady zemřel? Nebo nějaký zemřelý? Děkujeme. Neboj se nás. On si s náma hraje, jo. Nebo tam jsou dva. Můžeš si z toho přístroje vzít energii. Zkus nám ho rozblikat, prosím. Se snaží něco, no. Vem si z toho přístroje energii. Aby si s náma mohl komunikovat. Můžeš zvednout ruku, prosím? Vidíš? Jo, Jak zvedal. To jsem byl já asi. Můžeš se nám ještě jednou ukázat na tu kameru, prosím? Zemřel jsi na tomhle zámku? Jestli ano, tak nám rozblikej ten přístroj. A nebo se nám ukaž na kameru ještě jednou. Patřilo ti to tady? Žil jsi na tomhle zámku? Takže nahoře, ty vole. Ale minule se taky ukazoval furt v trámě. Jo. Furt na trámech, ty vole, že jo. A hodně tady u toho komína. Nás se bát nemusíš. Vidíš, že se schovávají před něčím. V těch trámech nahoře. My jsme vám nepřišli ubližovat. Přišli jsme s váma pouze komunikovat. Kdo něco myslel? Odpověděl ne. To samo se točí, ty No. normálně. Počkej, prosím, prosím vydrž. Duchu, prosím tě. Jak bude ano? Já ti děkuji. A chtěl takhle jít odpovídat. Prosím tě, duchu. Ne. Počkej. Prosím tě, duchu, jak bude ne? Jak tlačí? Ano. Něco na ano. Někdo si něco přál, nebo myšlenka? Já jsem říkala, Co? že mám to entity doma, takže už mi to nevadí, to zkusím. Znovu. Prosím tě, jak bude ne? Zakloužet. Děkuji ti. A jak když budeš chtít neutrál, že prostě nebudeš chtít odpovídat? Taky děkuji. Takže my jsme se ptali, ale nechtěl. Ano. Tam je ano a tam je ne. A jak on třeba nechtěl odpovědět, tak znamená to stěžklo, jak kdyby jsme přikryla na To to. jsou bez nehla. Nehla, no No, prostě. neměla ne. ani snahu nikam se Ne. otočit, no. Tak. Takže vlastně se chci zeptat, prosím, duchu této knížky. Ano, děkuji ti, děkuji. Je tady spousta duší? Ano, děkuju. normálně samo se točí. Samo to fakt držíš, to. On ti sám odpovídá. Ta knížka ti odpovídá. Teď už jsme se zeptali, víme, jak je ano, ne. My jsme ho vlastně volali, je tady mezi náma. Takže prostě.
Mají tam víc, Lenka u sebe? Ne, vidíš? Tu ti ne. Nemáš jich víc. No, takový, no. Zeptej se ty, co chceš. Ano, to jsi se zeptal. Jestli už je to máš nahoře. Je. Je se mnou... Ne, nic. Je se mnou stále můj otec? Ano. Ale to jsou jako toho cítím, no. No třeba jako nemusíš tam hodně duší, může to být 2, 3, ale třeba ta špatnou pan tebe převládá. No, to jo, no. Ale zbavím se jí někdy? Je možno se jí zbavit? Prostě tě duchu odpovíš. Prosím tě, duchu, odpověz mi, můžu se jí zbavit? Můžeš. Jo, Já jo. disciplínu, to ti budu pomoct. Musíš chtít. A časy. Musíš chtít a musíš dát pryč. Aspoň na měsíc nekontrolovat si byt a tak dále. Nepouštět kamery, nepouštět spirit box. To vůbec doma nepoužívám. Ne, musíš je ignorovat. No, ignorovat, no. A jako vyčistíme to a vyčistit No to to aspoň já dělám. 2krát do měsíce. To vyčistit pořádně a... Ne. No to je jedno, normálně běž. Takhle se dáš na prstách, na něco se zeptáte. A jestli vyhraješ v Eurojackpotu, jestli když si stojíš v Eurojackpotu, jestli vyhrají. Tak to musíš tady mezi náma duchu. Jo. Chci se zeptat, je tady zrovna v této místnosti jsou nějaké duše? Ne. Jsou tady ztracené duše? V této místnosti? Děkuji. Je jich tady víc? Líbivá. Ano, děkuji. No. Jsou tady ženy? Jak se jmenovala? Tak nějak. Ta paní učitelka, co tady? Příjmení měla Otová. Je tady? Nechce. Vilharnie Otová. Jak byste právo, když se bylo nechce. Já to i cítím, jak se to nejde samo. No, nechce. Chce i nechce. Se perou. Nechce. Nechce nám to spíš říct? Nebo nechce, aby jsme ji kontaktovali? Ano. Jo, ano. Takže jako kdyby se něco s ní právo, aby nemluvila. Je tu nějaká duše, která zakazuje ostatním komunikovat? Ano. Ale taky hodně váhal. Jsou věci, kde nemůže prostě. Je to mužská entita, mužská duše, která jim to zakazuje? Ne. Je to něco. Je to duše, která dřív byla člověk? Odpovídá. Ne. Je to prostě něco, co nechodilo po světě. Ano. Co nebylo lidský? Nebylo vždycky, ne? Ne. Je to démonického rázu? Jo, a byli jsme na tom psali, protože demonic tam vedli. Utočil se jako K nám, no. A to jenom na to myslíme, veď? A nebo se já bych to. Potřebují duše tady nějaký pomoc? Ty vole, vidíš to? Co to právě? Viděla jsi to? No, co to právě prostě jo, ne. Takže některé chcou pomoct, ale nic jim brání v tom. Jako,
tady nám řeklo prosím tě. Jo, takže asi něco chcelo. Chcete pomoct? Většina z vás? Je to otáčelo, jako by to úplně, ale mě to už chtělo tam, že to bylo cíl na sílu tam, ale tam zpátky tak jo. No, jako prostě jako, že by chtěli, ano, my chceme pomoct a prostě něco nechceme. Já jsem cítila tu na obě dvě strany, cítila No, to, taky, takové jako ale převažovalo to ne. No, protože byl silnější. Ale nemyslíme ani jedna na nic. Na nic. Já taky ne, no. Já jsem to chtěla vyzkoušet, jestli něco bude fungovat, když na nich nebudu myslet. Je teď v této místnosti, teď v tuto chvíli, jsou tu samé ty duše? Ano. Takže ta ženská, co řekla, prosím tě. No. To je určitě ona. No. Třeba je to dobrá duše a ta má větší váhu, nebo větší police se než to špatná. A teď si víc tady vadíme. No. Samozřejmě, že nejsou rádi, no. Ale já se chci zeptat, jestli na něco myslela. No já jsem myslela na to, jestli to prochází těma zrcadlama, ale nechtěla jsem to říct nahlas. Já jsem říkala, že ty se fakt nemám ráda. Ty jsem tam viděla stín v tom zrcadle. A v tom tam to bylo vidět no, něco, no. když jsme tady stáli spolu přece. No a tom jsem, a Míša slyšel prosím tě. A já jsem viděla tam něco jako, no, to jako fakt. Prochází to těma zrcadlama tady. A ještě jsou tak hloubě napříč proti sobě. Já mám sám to zrcadlo úplně hloubý pocit. Já taky, a z toho taky. To je to prostě. Ne, ale tam z toho jo. To je tež takové, no. Záleží, kdo ho tady dál, nebo podaroval. Je ten průchod ze zrcadla vpravo, To je jako jo. jakože z mé strany. Je ten průchod zrcadla zleva. Říkám, že nemám tam že mám tam. Ale tam jsem viděla, že ten stín, tam může procházet, ale jako... Já mám hodně pocit stále to vysvětlit. Kolikrát se vyfotíš a zrcadle vidíš něco a vedle tebe nic není, že? No, nám to celou mi tak jako vadí trošku. A fakt mi tam jakoby se stavují oči. Než tam do toho. To jako jsem viděla tam stín a Michal slyšel prosím tě. Jsou to duše, které prostě jsou silnější než to, co jich drží. Ano. Ale jim to v tom brání, že jo? Oni jsou třeba silnější, ale to v tom brání. Duchu, prosím, mohl by se poprosit, aby se nám projevili? Ano. Nevím, jestli jsem udělal úplně dobrou věc. Tak můžou se projevit cinknutím na klavír, krokama, mluvit. To totiž šepot znamená taky špatně. Takže můžou promluvit, můžou zaspívat. Co? Ty vole, teď jsem se úplně zakabácala na zadu. Tě dotknout se nás můžou, dotknout, nic víc. Takže ptej se. Dotknout se nás nemůžou. Ne. No, tak tebe se dotkli. No, to bylo to špatné. To bylo špatná energie. No, za co bylo zeptala. A my na půdě tež po vlasech zase. Tady i tam na půdě. Zeptám se. Prosím tě, duchu této knížky, prosím opravdu, aby nám pomůž. Děkuji. Prosím tě, nahoře vyfotil Michal postavu ženy. Byla to žena?
Nemůžeš odpovědět? Ne. Míšu, ty jsi něco vyfotil špatnýho, ty jo. No a podle toho kýbla něco. No. Takže to nebyla, on nemohl odpovědět, jestli to byla žena nebo muž. Nemůže odpovědět, prostě ne. To bylo Takže vidět, něco jak to... chytil. No, prostě jako ono to chtělo, ale prostě to ukázal, že nemůže odpovědět. Takže si chytil tam něco nadpřirozeného, no. Takže to není žádný prach, ale opravdu nějaká to z toho. Co jsem teda na tom žena? Tak teďka, ještě jednou se zeptat, nebo ho mám odvolat? Zeptej se, jestli nám hrozí nebezpečí tady. Prosím tě, duchu této knížky, protože to je podle pravdy, prosím. Hrozí nám tady nebezpečí? Ano. Ale není to takový jako, že... Jako úraz? Nikdy nemůže podle mě povědět, podívej. Vypadá, že ano, můžeš spojit spolu, jako můžeš svou vínou, že ho zakopneš nebo něco, i to se může stát. A nebo opatrně, no. To se nám hrozí nebezpečí od nich. Alebo od duchu. Tak jaká je budka? To není, se rozumíš, já je podívej. Prosím vás, prosím tě, duchu této knížky. Ano. Hrozí nám nebezpečí od těch duší, co jsou tady? Ne od všech. Ne od všech, ale někteří nám chcou ublížit? Ano. Ne všichni, tak třeba zajímavé, že nás někdo brání a někdo ne. Že kteří se převedou od někud ty věci, tak každá věc má svou energii. To říkala starosta, že to jsou soukromí věci, tady z lidí z okolí, no. Takže třeba se někdo umřel a ta babička měla ráda třeba tohle měla ráda, že? No, A je to tady. Tak si to nelíbí třeba. no, to je stejný jako tohle nejbaví, že? No. Ale hlavně tak šítí Vilhelmie, Potola. No to byla jaká ta Vilhelmína.